Čau lidi, tady Ulby, dneska se vám teda konečně včas hlásím z reakcí na druhý trailer na Captain Marvel. Samozřejmě jsem ji jako neviděl, opět budu asi poslední a upřímně ani nějak jsem nevyhledal ten trailer. Úplně jsem si říkal, hele, jestli vyjde, mi to jedno, jestli nevyjde, mi úplně jedno. A upřímně jako moc ani nechci vidět trailer na Avengers 4, jo, protože samozřejmě, že hned jak to vyjde, tak se na to podívám, ale možná bych radši uvítal, kdybychom viděli nějaký první trailery nebo třeba TV spoty nebo takhle. Až klidně po Captain Marvel, protože takhle jsem víc nahypovaný, než kdybych to potom viděl. Pak bych zase moc nad tím přemýšlel a neutíkalo by mi to tolik rychle, ale OK. Dnes jsme tu, abychom mluvili o Avengers 4, jsme tu, abychom mluvili o novém traileru na Captain Marvel. A upřímně, doufám, že ten trailer bude stát za to, protože ten první mě nějak tak moc ani nenatchnul. Už se ani teda nepamatuju, jestli jsem na to vůbec dělal reakci, nebo vím, že jsem na to chtěl dělat rozbor, ale pak jsem říkal, že na to stejně nikoho nebude zajímat. Dobrý, nebudeme to zdržovat, podíváme se na to, pak si k tomu něco řekneme možná víc. Takže jdeme na to za 3, 2, 1, teď. So, Skrulls are the bad guys. Stejná scéna. Pokračování. Čila babka. Mutant Turtles. Teenage Mutant Ninja Turtles. Your life began the day it nearly ended. We found you with no memory. No, trochu to vypadá vizuálně jako Thor Ragnarok. Ty vole, ona se snad poprvý usmála. Body comedy, oh, pěkný. Maverick. Vypadají se dobře, Skrullové. Stokrát se zvedne. I'm gonna end it. Tak nějaká holka na mé vyškole, co dožalovat. Já to řeknu. To asi bude to konec traileru, který jenom jsem chtěl znova. No, upřímně, nejsem z toho nějak moc nadšenej. Ano, viděli jsme tam teda toho víc, to jo. Viděli jsme teda už trochu nějaký trošku víc prvků toho originu jejího, ale rozhodně vím, že Marvel umí dělat dobrý trailer, jo. Nebo spíš ta střihačská společnost, co je pro ně dělá, ale i tak. Jako nemá to třeba na trailer s Doctorem Strangem, Infinity War, což je samozřejmý. Ale třeba, který trailer se mi z MCU filmu líbil v poslední době úplně nejvíc, byl asi ten první teaser trailer na Thor Ragnarok. Je tam, no, jasně, Led Zeppelin, to trochu vylepšili, ale i tak. Tady ten trailer, já nevím, jako řekl bych, že mi to nepřináší nic moc nového, nebo že bych byl nějaký nadšenější. Řekl bych, že jsem na to úplně stejně, což je asi ta nejhorší vlastnost, kterou může trailer dát, jo. Buď prostě se to vyhypuje nahoru, anebo vás to utlumí, ale mě to taky na stejno, takže jako kdybych ho neviděl, tak mi přijde, že se vůbec nic nestalo. Což není úplně ideální, ale OK, samozřejmě, že až bude film v kině, samozřejmě si zaplatím jako disky před premiéru, budu tam první večer, co to jde. Ale že by byl nějaký nadšený. Upřímně myslím si, že možná Marvel udělal chybu s tím, že nám dal film Captain Marvel mezi Avengers 3 a 4. Myslím si, že by bylo hodně lepší, kdyby
kdyby Captain Marvel přišla, co bylo, jo, hned po Black Pantherovi. A jo, samozřejmě, a to zase tam potom byl zase Ant-Man and the Wasp. Ale i na Ant-Man and the Wasp byl víc nahypovaný než na tohle, já nevím, čím to je. A není to tím, že by tam byla ženská hrdinka, jo, protože já třeba nemusel Wonder Woman jako, ale její film se mi taky strašně líbil a trailer taky byl úplně hustý. Takže nevím, čím je ty problém. Uznám, moje chyba asi, no, ale tady mě Marvel prostě nějak moc nezaháčkoval zatím dobře. Uvidíme, hele, říkám, ten film mě může jedině pozitivně překvapit. V nejhorším to dopadne jako Amazing Stretchky 1 a 2. Řeknu, že to byla totální ztráta času a peněz. No, dobrý. Vy mi teda lidi napište teda do komentářů, pokud jste samozřejmě už teda viděli trailer, doufám, že na to nehoukáte poprvé přeze mě, že by to bylo hodně pitomý. Jak si vám teda líbil tady ten druhý trailer, nebo nějaký první oficiální trailer na Captain Marvel? A přemýšlím, že asi vůbec ani na to nebudu dělat nějaký rozbor, myslím, že to je zbytečný, protože teď chci ještě jedna rychlo dodělat recenzi Creed 2 a žebříček roky filmu. Už se konečně dostanu k tomu, abych udělal nejžavější kodičky z Arrowverse. A asi už začnu taky makat na to, abych vám třeba na Vánoce, ano, klidně 24. nebo 25. den po nich, přinesl první část mých top 20 MCU filmů. Protože to video jsem nějak zjistil, že by asi nakonec mělo tak skoro 30 minut, takže jsem se rozhodl, že to rozdělím na dvě části, prostě 10 a 10. Asi nějak tak. A samozřejmě ještě na konci roku bude top 10 nejlepších filmů za rok 2018 a top 5 největších zklamání nebo něco takového. No uvidíme. Už vám tady píšu moc plány, nebo vám tady říkám moc plány dopředu, ale OK. Zaměříme se ten trailer. Napište mi vy do komentářů, jak se vám líbil a ode mě to bude pro všechny všechno, tak se tím mějte. Čus a můžu to pozdravit kocoury ještě. Jeden tady, který vypadá strašně úplně nadšený, že vás vidí. Šikovnej. A číslo dvě. Nevšimněte si tý hromady špinavě, co tam mám. Tak, OK. To by bylo teda od nás příště všechno, tak se tím mějte. Čus. Když vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.